Tak teď bych vám rád natočil barák, ve kterém jsme teďka 5 měsíců tak nějak na střídačku o víkendech žili, který nám to dost usnadnil, tu práci. A tohle je on. Tady máme verandu, který jsme docela často pobývali. Tady jsou hlavní vchodové dveře. Tady máme chodbu. Hnedka tady napravo je taková prádelná, zároveň se tady dalo umýt, když přišel člověk zasviněný z práce, tak se mohl hnedka umýt tady. Tady máme jednu sprchu, do které skoro nikdo nechodil, jenom Martin, tady měl skoro svoji. Tady hnedka naproti je sušárna, tady jsme sušili věci, je to boiler, takový bosti. Tady máme záchod, pohoda. Hnedka vedle koupelna. Pana sprcha. To je nejlepší pokoj. Chvilku jsem tu spal sám, asi měsíc. To bylo super. Potom tady hned vedle máme kuchyň. Zároveň tady s takovou, no pořád je to kuchyň, ale už se tady dalo bejt, protože tady hnedka vedle je obývák, kde sem tam spali lidi, ale když tady nespávali, tak to bylo super, protože jsme tady seděli krásně u krbíčku. Po celém týdnu tvrdý práce, jak jsme si sem sedli a popíjeli a čuměli do ohně. No a teď, když se od těch vchodových dveří vydáme doleva, tak tady byl jeden pokoj, v tom jsme ze začátku tady spali v 5. Potom, když jsme dělali tady kolem tohohle baráku, tak jsme tady spali s Martinem a s Kačkou, takže už jenom ve 3, to už byla pohoda. To je asi největší pokoj. Tady skoro naproti je takový menší, ale pořád dobrý. Teďka tady spí Ondra s Natkou, předtím ho měl špekoun Nelson zasranej. Přesně, špekozmrt. No, tady byl pokoj povětšinou debilů. Jsou ti kiváci a Maoři, co tady s náma dělali. Říkáme jim debilové, protože to jsou debilové. No. A nakonec je tady pokoj, ve kterým jsem spal ke konci asi 2 týdny s Danem. Tady spal Dan, tady jsem spal já. Krásnou terásku tu máme. Můžeme vylízt. Sice sdílená s debilama, ale to nevadí, o víkendech tady nebyli. Tak. No. A to by bylo asi tak všechno. Krásná zahrada. Už to všecko kvete, začíná jaro. Paráda jak svině, nechce se mi odsud jet, ale už je čas.